Dobrý den. Byl jsem dneska na obědě s naším 10-milionovým klientem a tak jsme vedli takovou diskuzi nad tím, kdy a jak si vlastně začít ty svoje úspory a ty svoje peníze užívat. A protože vlastně měl jako 60, byli jsme ji společně oslavit na tom obědě, tak jako vlastně rekapituloval, hodnotil, že vlastně v těch 60 cítí, že se ten jeho život začíná posouvat do další úrovně, že už je z něj děda a už vlastně přestal jako nedávno pracovat a začal si víc užívat. A tak vlastně jsem s váma chtěl nazdílet tuto tu myšlenku, že vlastně já velmi často vidím u klientů snahu o to ten majetek vlastně neustále hromadit a navyšovat. A často samozřejmě je to těžký, protože celý život nějaký majetek hromadíte, nějaký peníze vyděláváte, šetříte, víte, kolik vám to dalo práce. A je občas těžký začít taky ten majetek utrácet a něco z něj vybírat. Ale je vlastně dobrý uvědomit si, že jinak by to hromadění nemělo smysl, pokud by ten majetek jste taky nezačali jednoho dne spotřebovávat. A tak si myslím, že by součástí toho vašeho rentierského plánu mělo být vždycky i to, nejenom jak ten majetek akumulujete a kolik ho budete mít a kdy ho budete mít a jaký portfolio budete používat a podobně, tak by taky jeho součástí mělo být to, jakým způsobem budete ten majetek jednoho dne spotřebovávat, jestli ho celý spotřebujete, nebo jestli se ho rozhodnete distribuovat potom mezi vaše děti, nebo vnoučata, nebo další generace, nebo na dobročinný účely. A měli byste přemýšlet nad tím, jestli vlastně taková distribuce toho vašeho bohatství vám dělá radost a jestli ta cena, kterou za to odkládání té spotřeby vlastně, tím, že dneska ty peníze neutratíte, ale odložíte si na tu budoucnost, tak jestli ta cena, kterou za to platíte, bude potom vyvážená tou radostí, kterou vám ta budoucí distribuce toho majetku skutečně potom přinese. A doporučuji vám, abyste nad tím přemýšleli dobře, protože přece jenom velmi často je to tak, že ten majetek 20, 30, 40 let hromadíte a akumulujete a pak ho někdy budete spotřebovávat další 30-40 let, když budete v tom v úvotovkách důchodu nebo v tom stavu finanční nezávislosti bez vás rentiér, ale někdy ho taky rozdistribujete relativně rychle tím, že ho třeba rozdělíte mezi právě ty děti a vnoučata. A proto je důležitý přemýšlet nad tím, jestli se vám vlastně ten okamžik té spotřeby, jestli ta radost toho, kdy ten majetek se spotřebuje, bude skutečně pro vás natolik silná, aby vám stálo za to si od té pusy odtrhovat a ten majetek si stranou dávat. Takže přemýšlejte nejen nad tím, jak ten majetek budete akumulovat, ale i nad tím, jak ho jednou budete utrácet, abyste z toho měli opravdu radost.